Ahoj, já se vám hlásím z lodiského Kegumsu, dámy a pánové, a přináším vám další díl ze hry MXGP 2020 s továrním strojem GasGas a s červenou tabulkou. Dámy a pánové, pojďte se na to, tohle to jsou průběžné výsledky po třech odjetých, nebo po dvou odjetých velkých cenách před tou třetí, tak my vedeme vlastně šampionát, jak jsem teďka říkal, červenou tabulku máme, proto se tím chlubím. 73 bodů máme před Tony Kyrolim, ten má 69 bodů, třetí místo Gauthier Polen 67 bodů, čtvrtý Jeffrey Herling 64 bodů a pátý Armina Zasikonis 56, pak 54, 53, 50 na 50 na 50. Pojďte se na to, až po týma Geissera po desátý místo je rozdíl 23 bodů, což jako absolutně neznamená vůbec nic. A můžu teda říct, že ta černá tabulka je to dobrý pocit na realistickou obtížnost královský kubatuře MXGP, ale myslím si upřímně, že to dlouho neudržím, protože to bude jako hodně, ale hodně těžký. Takže to jenom takhle pro takový jako pochlubení toho, že kdo neviděl teda ten předešlý díl, tak pochlubení i pro ty z vás, kdo to třeba víte, je to úplně jedno. Prostě, že máme na našem továrním stroji GasGas černou tabulku a uvidíme teda, jak to teda bude po tomto závodě, protože si myslím, že upřímně, že to neudržím. No, stát se může cokoliv, stát se může i to, že bych to udržel, což jako by bylo pěkný, ale jak říkám, moc si nepočítám. Takže dámy a pánové, závod číslo 1 pro velkou cenu Lotyšska, černá tabulka je tam, pro velkou cenu Lotyšska v Kegumsu je tady, no a pojďme na to. Vedle nás tady to je Gailot a José Bultron po naší pravý straně, padla brána právě teď a pojďme na to, dámy a pánové, je to tady. První závod velký ceny Lotyšska Kegumsu byl ostartovaný a pojďme hnedka na vnitřek tady, podívejte se na to, jak jsem se tam dokázal krásně protáhnout. Hošo získá Jeffrey Herlings, ale my tady už krásně přebíráme první místo, což je teda fantazie a kdo by to kdy čekal, že takhle předjedeme hned tady všechny závodníky a konec konců i velkého píštitýho tady muže, nejrychlejšího na světě na písku, a Jeffreyho Herlingse. My teďka jdeme na první místě, což jako jsem trošku zaskočený, jsem z toho trošku překvapený, to se musí nechat, ale jako co, pojďme teďka dělat maximum, teďka tady chyba, no tak nedat předjíždět Jeffrey Herlings, ale pojďme dělat maximum. Tohle to samozřejmě nic neznamená. Pokud se chytneme Herlingse, si myslím, tak bychom to mohli ještě tady udržet a chytit ho nějak jako ještě včas, to chce určitě. A teďka je pravda, že mě ta chyba hodně rozhodila a ztrácím možná, že i druhý místo. A ztrácím tak trošku možná, že i půjdu pod nohama, protože tady jak ztratím nějaký čas, tak už těžko to doháním a většinou teda nebo v těch dvou závodech, co jsme měli vlastně tu zkušenost, tak se to těžko, strašně těžko dotahuje potom. Tak, teďka tady Jeffrey Herlings trošku chybička na těch proskakovácích, mi se tam přece jenom podařilo proskákat trošku čistěji, takže tam se měl malinkou výhodu a zatím se teda Herlings držíme. Za náma je, byl tam teda Tonus, teďka je tam Geisser na tovární Yamaze, takže tovární KTMka, GasGas a tovární Hondě, pochopitelně Geisser, ne Yamaze, ale tovární Hondě, Tonus tam byl na tovární Yamaze, tak a Geisser je tam na tovární Hondě, takže tovární stroj teďka za sebou, KTMka, GasGas, Honda, potom je tam Yamaha zmiňovaný o Tonuse, to je to číslo 4. Švýcar, který jede teďka za švýcarský tým Hostetter Yamaha, kde bude jezdit i, nebo kde pojede i Petr Polák, mistrovství světa MX2 konec konců, tak jenom pro připomínku. No a podívejte se na Herlingse, ten jako teda hodně pálí tady na písku Kegumsu, no a dalo se tak trošku čekat. No, škoda ty chyby, jak se tam vlastně zavadilo ten banner, kde jsem tako hodně ztratil. Tak Geisser je stále za náma, takže pozor, hlídat si tady toho Slovince, který taky umí docela dost jako dobře tomu topit. Tady jsme lehce už na Herlingse se ztratili, no takže já jako trošku to nechytám, to tempo, jsem jako lehce pomalejší, ale myslím si, že teďka tu kolej jsem měl dobrou projetou a Herlings malinká chybička na tom dopadu, takže jsme ho zase dotáhli. Je to takový hodně nahoru a dolů. Geisser a Desal a Geisser, tam se přetahují o třetí místo. Kawasaki společně s tovární Hondou. To je Geisser a Desal, se podívejte se, nemůžu tam nějak dohodnout, kluci, nemůžu se tam nějak dohodnout, kdo tam bude, aspoň chviličku. A tím pádem mi možná, že i, ne, nakonec ne, chtěl jsem říct, že odjíždíme díky těm soubojům, co se dějou za náma, ale nakonec tomu tak úplně není, no. Tak teďka nevím, co s tím. Ještě jako máme dostatek času něco pokazit, Herlings se nějak jako stíhat nemůžu nějak, nestačí mu prostě, takže je to takový nějaký šeljaký, ale tady se mi to daří proskočit taky dobře, tady na 250 je to hodně těžké místo skočit, tam většinou to vždycky vyskáčete po těch hranách a hodně tam ztrácíte a hrozí tam samozřejmě i pád. Takže tam je to hodně kritické místo na 250, přece na 450 je to úplně o něčem, jak můžete vidět. Tady Herlings volí ty vnějšky, já úplně nevím, no co je lepší. Mně spíš přijde bezpečnější pro nás ty vnitřky, že tam si to můžeme držet, tu pozici, hlídat si to, aby nám to tam nikdo neposlal. Takže podle mě ty vnitřky jsou pro nás jako výhodnější. Samozřejmě nejsou asi rychlejší,
ale jsou plně výhodnější. Tak jako teďka jsem se koukl na minimapu a to byla možná chyba, dámy a pánové, to byla možná chyba, protože za náma je to naštosovaný, já nevím až po kolikátý místo, takže jakákoliv chyba, jakýkoliv pát nás odsune úplně dozadu, no, takže jako ajajaj, ale zatím si myslím, že se Hrdinem se držíme na dohled, aspoň teda, za náma už je 10, to je tovární Kawasaki, číslo 25, tam vystřídal zmiňovanýho Geissera, takže teďka je tam Kawa, takže tovární stroj stále zase vyskládný za sebou. Je tady chyba, teď jsem tam až trošku v té kole zastavil, tam jsem byl hodně rychle od té koleje a musel jsem tam jako hodně šlápnout na brzdu, abych tam vůbec se tam nějak vešel, abych to tam nějak vůbec projel, takže tam byla chybička v tom průjezdu, nebylo to úplně tak plynulý, jak by se koleje jezdit měly, takže jsem tam v té kole zastavil a asi jsem ztratil, no asi určitě jsem ztratil na Herlingse, protože podívejte se, Herlings už mi pomaličku odjíždí, no, už mi pomaličku odjíždí, dalo se to čekat, jak ho prostě nechytím, jak se prostě nedostanu před něj, tak bude Herlings jenom ujíždět, to je jak v reálném ježdění, tak to je i tady ve hře to platí samozřejmě dvojnásobek, protože ta hra přece jenom v té realitě se trošičku malinko vymyká, ale je to tak trošku jako stejný, no, malinko se to podobá, to tempo jezdců, i když občas teda Herlings ve Falkensvardu ne úplně tak zářil, to je pravdou v minulém závodě tady ve hře, takže tady zase v Lotyšsku si to zase vynahrazuje. Občas jsem si teda všim, na což teda jako teďka mířím právě, tak jsem si všim, že někteří jezdci jsou hodně jako nevyrovnaný, ale opravdu jako hodně. Jo, bylo to i v těch 250kách, kdy třeba Landefender na továrním stroji GasGas taky první místa, potom zase tam jako jezdil poslední, což jako úplně byl takový hodně nevyrovnaný a myslím si, že je to hodně jako nereálný, aby taky někdo jezdil nevyrovnaně, že by byl třeba poslední a potom zničeně vyhrál závod, to se ne úplně tak jako děje, stalo se to někdy, děje se to, ale ne úplně tak často a myslím si, že tady trošku je malinko problém v té vyrovnanosti těch jezdců, konec konců i trošku ve vyrovnanosti té obtížnosti. Na to teďka právě mířím, takže je to taky trošku prapodivný, ale myslím si, že s tím asi už nikdo jako moc neudělá, to prostě asi Milestone úplně oprava, tohle to nebude, to by přece jenom bylo asi na větší zásah do hry než nějaký ten update a tak. Který konec konců vyšli, opravili pár chyb, ale tohle to asi by byl větší zásah do hry. No, podívejte se na to, teďka tady chyba, už mě předjíždí, to je Clement de Sac, jsem říkal číslo 25, teďka tam protnul poslední kola Jeffrey Herlings, my jsme se propadli na třetí místo, takže jsme to neudrželi. Herlings nám odjel a de Sac se před nás dostal, takže jsme to neudrželi. Byly tam nějaký chybičky, ale opravdu malinký chybičky, no ale prostě realistická obtížnost to hodně trestá a hodně těžce to trestá, takže jakákoliv menší, sebe menší chybička tady v realistické obtížnosti prostě vás odsune dozadu, tady vám v tom neodpustí vůbec, ale vůbec nic a ty jezdci jsou tady jako hodně tvrdý, no, takže tady jsme se propadli díky těm chybičkám. A teďka tady další chyba, ale to možná stihnu vrátit, jo, dobrý. Tak aspoň tu trojku bychom chtěli udržet, to určitě, aspoň ty stupně vítězů a pokusit se potom v druhém závodě o nějaký to vítězství, protože si myslím, že by to mohlo jako vít, kdybych tam ostartoval dobře, tak nějak jako stejně a potom to tam vstáhnu na ten vnitřek, na tu vnitřní stranu, kde teda spoustu jezdů se nechá jako vyvíst, takže tam jste mohli vidět, že se udělala veliká díra potom startu, takže tam by to možná teoreticky, na ten Holše by to mohlo vít, si myslím, no, ale jako potom to udržet, no, celý ten závod, celou tu dobu, která je vyhraněna pro závod, tak už je to potom těžký, takže tam uvidíme, no, ale bylo by to pěkný, protože kdybychom udrželi tabulku červenou vedoucí lídra celkově pořadí i po tom závodě, byla by to tak možná fantazie, jak jsem říkal v úvodu tady toho dílu, tak asi jsem s tím úplně tak nepočítal a nepočítám s tím stále, ale třetí místo je fajn. Takže super, otázka je teda, kde je Tony Cairoli, to je taky hodně důležitý na ten průběh celého toho průběžného pořadí, takže to je taky otázka, kde pak je Cairoli, ale ten asi není nikde tady vepředu, nebo úplně tak jako ho tam nevidím za sebou, takže si myslím, že Cairoli, ale tam je to taky jako hodně natěsno i za Cairolim, no tam se úplně asi teďka nedá počítat s tím, kdo by tam mohl být a kdo ne, protože tam je to hodně za sebou jako naskladaný i bodově natěsno, jak jsme si četli právě v tom celkem pořadí v úvodu tady toho dílu, takže asi se úplně jako nedá tady hlídat nějaký jako soupeř nebo prostě, že bychom si hlídali nějaký jméno, protože tam opravdu může teďka vyskočit tady po tomto závodě kdokoliv, takže jako je potřeba se asi snažit nešpekulovat, nepočítat a prostě jet maximum, co to jde a čekat nějak, že to nějak prostě dopadne. To si myslím, že je asi jako nejlepší recept, zbytečně se nestresovat a zbytečně na tě nepřemýšlet a prostě jet, co to dá. Tak, za náma už je trošku náskok, i tam potom zatím jsem to pak tam je tým Geisser, číslo 243, jak jsem říkal už několikrát, tovární Honda, Slovinec, nejúspěšnější Slovinec ve slovinské historii celého motocrossu, to se musí nechat,
Doteďka to možná tak trošku chyba a Geiser jde před nás. Doteďka to trošku tak držel Clement Gerchar malinko v rukách, i když ten nebyl úplně tak úspěšný. Tak přece jenom tým Geiser ho tam přeskočil úplně na plní čáře a tým Geiser nemá vůbec konkurenci mezi svýma tady krajanama. Tak vrátíme se to zpátky do třetí místo, nebo nechce to určitě hned, než nás tam tým Geiser potom bude zase okusovat a doufám teda, že teďka se mu podaří ne úplně tak nastolit tak dobrý tempo a že nám se naopak podaří zajet dobrý časy. Protože už kousíček chybí do toho, aby jsme tady dojeli tady ten závod číslo jedna a utrhli co nejvyšší počet bodů, protože jak jsem říkal, tak to hodně potřebujeme. Stupně vítězů by byly fajn, to úplně jako v pohodě, beru všema deseti, jak se říká. Ale nějaký desátý místo asi by nebylo úplně jako dobrý. Vyhrává teda Jeffrey Herlings, druhý končí Clement Desal, my teda končíme na třetím místě, proto je ten první závod a jak jsem říkal, je to super výsledek, je to paráda. No, mohli jsme být druhý, myslím si, že jsme mohli být druhý, ale co jako naplat, prostě nedá se nic dělat. Vyhrál teda, jak říkám, Jeffrey Herlings, druhý byl Clement Desal, díky těm chybám se možná Desal dostal před nás, protože jak si myslím, že by se asi před nás nedostal. Čtvrtý nakonec byl Tonus, podívejte se, takže Tonus nakonec ještě předjel Geisera, který skončil pátý, pro nás 20 bodů. Ale tohle to je dobrý právě v tom, že my tím pádem, že jsme skončili na třetím místě v závodě číslo 1, tak si můžeme do závodu číslo 2 vybírat místo na startu jako třetí, což je teda super a což jako je hodně velká výhoda pro nás. Tak, úplně vpravo bude startovat Herling, což je vítěz prvního závodu, druhý bude tady vede nás Clement Desal, který byl taky rovněž druhý a my jako třetí tady, který jsme taky skončili na třetím místě, si vybírám místo tady na roštu. Tak jo, dámy a pánové, jdeme na to, držte palce zase vás poprosím o to, už takovou tradici a snad to vyjde a snad zase obsadíme aspoň teda při nejhorším to třetí místo, to si myslím, že by bylo fajn. Tak jdeme na to, jdeme tady zase soupeřit o udržení červené tabulky do dalšího závodu, pochopitelně co nejde se to budu snažit udržet tu červenou tabulku, za chvíličku pane brána, no a my se vydáme do závodu číslo 2 a na dobrodružství, který nás čeká tady v tom závodě. No, reakce trošku horší, ale pojďme to tam zkusit protlačit, myslím si, že by to mohlo jít. Podívejte se na to, tovární stroj GasGas získává Holšov tady v tom druhém závodě v Lotyšsku v Kegumsu, dámy a pánové, no tak to je fantazie, pojďme na to. A pojďme doufat, že tady to už udržíme. Máme tam Holšo, což je jako dobrá výchozí pozice, to ne, že ne, ale otázkou bude, jaký budu mít tempo v tady tom druhém závodě a jaký budu mít tempo samozřejmě naši soupeři, což je taky důležitý, protože v tom prvním závodě to tempo teda měli fakt jako hodně dobrý a měl jsem hodně velký problém stíhat Herlingsovi taky Desalemu, takže uvidíme, ale nakonec máme teďka výhodu v tom, že se tam jako nepereme s ostatníma, že máme volnou trať a že můžeme si volit stopu, jakou chceme, což je super, což se určitě hodí. Tady do úvodu tady toho závodu. Pojďme se na to soustředit. Pojďme zkusit tam odjet, dokud se tam jako perou mezi sebou a zdržou se. Tím pádem my jsme mohli získat nějaký ten čas k dobru. Samozřejmě pozor na ty zatáčky, když si musím prostě hlídat. Musím být prostě plynulý průjezdy, krásně tam ve stopě jet a myslím si, že by to, jak říkám, mohlo vít. Máme tam lehký, ale lehoučký náskok tam máme. Uvidíme, jaký tam bude rozestup. Tohle to by mohla časomíra zaznamenat, si myslím, úplně v pohodě. Za námi Herlings, sekunda a čtvrt necelá. Potom se tam už nestihl. Já jsem tam četl ten náskok, tak už jsem tam nestihl, kdo tam byl třetí, takže vy jste to určitě stihli. Takže to víte, na rozdíl ode mě. Takže teďka tady ta kolej, rolety, tady jako je pravdou, že přemýšlím nad tím vnějškem, protože tady tu rychlost na ty rolety nemám jako vysokou, kterou bych tam potřeboval pochopitelně a tady jako hodně ztrácím si myslím, zase mám obavu nad tím, aby mě tam nepředěl někdo z toho vnitřku, takže jako mám takový dilema v té datáčce, to si jako musím přiznat, že mám trošku jako dilema v té datáčce, co tam mám zvolit jako za stopu, ale já tam zkusím ten vnějšek, to další kolo, zkusím ho tam dát, jestli to náhodou nebude rychlejší. Jestli náhodou se mi tam i přesto nikdo nedostane, třeba pozor, teď jsem tam byl hodně tvrdý na brzdách, protože jsem tam na ty zatáčky najel jako velice rychle, je tam Desal nakonec na třetím místě, když jsem to stihl, takže tam Desal, takže složení tak jako v prvním závodě, aspoň teda na začátku tejto závodu, Herlings, Desal za náma, ty nás stíhají, to je druhý, třetí místo, je tady chyba, malinká. No a my budeme načínat další kolo tady pro nás na prvním místě, jako lídr celkového pořadí, Standy Construct GasGas, to je celý jméno našeho týmu, jak jsem říkal, tovární GasGas, uvidíme, jaký tovární tým si zvolíme do dalších závodů. Ještě bych se něco tady s GasGasem chtěl obět, protože se mi na té motorce jde velice dobře, ta motorka mi sedí, krásně drží zatáčka, takže to je super. Tak trošku mi přijde, že každá motorka se chová jinak, nevím, jestli to byl úplně účel Milestone, nebo jestli se mi to jenom zdá, ale je tomu tak. Mně prostě přijde, že každá motorka se chová jinak, takže určitě mi můžete dolů do komentářů napsat, jestli ten pocit máte taky tak, ale já ten pocit prostě mám.
že se každá motorka chová trošku jinak, že každá motorka má nějaký výhody a nevýhody svoje. A musím teda říct, že se mi nejlíp asi jede na Yamaze a teďka možná i na Gazgazu, no. Musím přiznat, že ten Gazgaz jako mi docela sedl. A že ta volba byla velice dobrá, takže teďka jsem tam zvolil takový vnitřek vnějšek. Musím se přiznat, že jsem na to zapomněl a možná mi teďka předjede Herlings už. Nebo ne. No, byla tam chyba prostě, tam jsem tam jako nevěděl tu stopu úplně, jakou tam mám dát. Malinko jsem na to zapomněl, to se musím přiznat, takže byl tam takový vnitřek vnějšek zvolený, taková úplně neznámá stopa pojmenování. Nevím úplně přesně, co to bylo, ale prostě to tam nějak jako vyšlo. Tak jsem si tam jako nějak vzpomněl, jak jsem tam byl na tom vnitřku, tak jsem si tam nějak jako vzpomněl, že jo, vlastně já musím na ten vnějšek, pozor na to. A už bylo pozdě, že jo, takže tak nějak to bylo. Sekunda a půl tam je. Na Herlings se náskok máme. Tyjo, tohle to bychom vyhráli, tak to by byla fantazie. To by byla fantazie a celkově bychom to taky možná vyhráli. I si myslím, že no, nebo těsně. Ale tomu hodně předbíhám, to hodně předbíhám, dámy a pánové, máme ještě před sebou spoustu práce. Ještě minuta do výpršní času mi dáte další chyba. I když malinká, tak rána obtížnost to hodně jako trestá. A to hodně trestá, takže pozor na to. Tomu se musím prostě vyvarovat. Tady hodně jako natvrdo zase do těch brz jsem šel. Pane jo, tak to je závod jako řemen, dámy a pánové, to je závod jako řemen, hodně napětí. I když teďka tady se před náma nic jako moc neděje, tak si myslím, že i tak si užíváte, protože je otázkou, jestli nás Herlings předjede a kdy nás vůbec předjede, to je hodně důležitý. Tady mi to vychází dobře, tady se nemusím bát ničeho, super. Tak já si myslím, že tohle to už nestihneme projezt, nebo určitě to nestihneme projezt. Tam mám nějakých 20 sekund vyprší času míry, takže nám zbývají poslední 3 kola nebo 2,5, asi tak nějak. 2,5 kola do tady toho konce, tady toho druhého závodu a celkově do konce velký ceny Lotyšska. Teďka zase vnitřek, já jsem prostě úplně, jak jsem do toho zažraný, tak vždycky zapomenu na to, že tam chci zkusit ten vnějšek, no. Možná si vzpomenu příště, možná taky ne, ale vždycky na to zapomenu, no, vždycky na to zapomenu. Tak jo, pojďme na to, Herlings, a už je tam Jasikonis na trojice, už je tam Jasikonis, takže ten tam vystřídá, a je tam pád nakonec, takže Jasikonis tam zase není. Teď jsem mu to asi lehce zakřikl, jen co jsem tam dořekl, že tam je na třetím místě Jasikonis, tak Jasikonis tam zaznamenal pád, jak nám tam ukázala grafika, takže jako pardon Jasikonisovi, omlouvám se tovární uskladit, takže to tam je teďka. Herlings a už to nestihla Časomíra, už to Časomíra nestihla, ale Herlings teda jako po nás jde hodně, ten teda po nás jde jako dost. A jsem trošku z toho jako nervózní, vypadá to, že Herlings teďka jako malinko ještě zabral. A chyba, pojď, Ježíš, podívejte se na to, malinká chybička na výjezdu a Herlings už to trestá. Tak dáme a pánovi, víš, do posledních dvou kol, který budou teda hodně krušný. Tak jo, pojďme na to, poslední dvě kola, i pro Herlingse, i pro nás, i pro zbytek startovního pole, který bude nás následovat, pochopitelně, na té lavici. Tam, no a jsou to hodně velký nervy. Nejrychlejší kolo máme 1.43, 147, jen tak pro zajímavost, ale to není asi úplně důležitý údaj pro vás. Ale tak jako chtěl jsem to zmínit, tak jsem to řekl. Tak, teďka tady další chyba. Napředeček. Kde pak je ten Herlings? Kolik ztrácí? Tam bude sekunda. Necelá sekunda, pak je tam Jasikonis, takže ten se tam stihl vrátit na tu trojku nakonec. Jasikonis tam nestratil to třetí místo. Takže ten se tam drží na třetím místě, takže Herlings a Jasikonis za náma, potom už je tam taková mezera, jak můžete dole na minimapě vidět, zase tam byl ten vnitřek, já si tam prostě nespomenu na to. já to nespomenu. Mám prostě zažraný ten vnitřek tady a ten si prostě tam držím, slepě tak trošku možná, ale prostě držím. Volím jako stopu hodně na jistotu teďka už, ale to asi není úplně dobrý postup. No teďka to chce zabrat, prostě to chce zabrat, já celý závod jedu, co to dá, věřte mi nebo ne, ale celý závod jedu, co to dá, ale prostě jako nestačí to. Jasikonis Herlings, podívejte se na to, Jasikonis Herlings, takže Herlings tam ztratil své druhé místo a teďka po nás jde Jasikonis. Tovární Husqvarna, sestřička tady Gazgazu, taky stejně jako KTMka, je to jeden koncern, který spadá pod KTMku, jak Gazgaz, tak Husqvarna.
No je to tady, dámy a pánové, je to tady poslední kolo druhého závodu, poslední kolo pro tuhletu velkou cenu Lotyšska Kegums, dámy a pánové, tady teďka soupeříme o celkový vítězství a o udržení červené tabulky na našem továrním stroji. Takže já si myslím, že pokud nám to takhle dopadne, že pokud to vyhrajeme, tak možná vyhrajeme celkově velkou cenu, protože Desailly je prostě pryč, ten tam není. A myslím si, že bychom i tak mohli udržet tu černou tabulku, takže pojďme se o to pokusit a bylo by to fakt jako super fajn a bylo by to jako krásný tady zakončení tady ty velké ceny tou černou tabulkou, takže pojďme se snažit, já teďka tam zkusím ten vnějšek dát, zkusím ho tam dát, teď už jsem si vzpomněl, takže snad to bude rychlejší, snad tam nestratím pozici, snad ten výjezd bude rychlej, pojďme to prostě risknout. Tak já se tam opřu do toho toboganu a je to hodně velký rádius, nevím, jestli to je dobrý nápad. Nakonec, nebyl to dobrý nápad, dámy a pane, tohle to dobrý nápad rozhodně nebyl. A jsem teda rád, že jsem to udržel, jako, tohle to bylo fakt jako natěsno. Oho, tohle to taky bylo natěsno, teď už jsem tam jako zatínal zuby, že to nevyjde. Pane bože, to je kolo, dámy a pane, to je prostě kolo, tohleto. To se nedá nějak jako prostě říct, než tohle, to je bláznosti, jedno velký bláznosti, tady ten druhý závod. Hodně šílený, hodně hektický závod. Pane bože, tohle to musím vyhrát, to tam je asi konec, Tonus tam je, kde je Herlings, kde pak je Herlings? Tady vypadá to, že jsme tam Herlings nějak jako zbrzdili úplně až tolik, že jo, jasi konec s Tonusem předjeli a my útočíme na vítězství tady pro tu velkou cenu a o udržení červené tabulky, protože tam není Desailly, není tam Herlings, uvidíme, jak to nakonec dopadne v cíli. A tohle to vypadá jako hodně dobře pro mě, pojď, pojďme na to, dáme a pane, pojďme. Tohle to dáme, dámy a pánové, vítězíme ve druhém závodě v Lotyšsku Kegumsu a vítězíme celkově, jestli troufnu říct, pro tuhle tu velkou cenu a držíme stále červenou tabulku v našich rukách, takže všechny cíle byly splněny. Tak, pojďme se tady potvrdit. Druhý teda skončil Arminas Jasikonis na Husqvarně, třetí Tonus, čtvrtý Herlings, pátý Desailly až, takže Desailly je out. Kde pak je Cairoli? Cairoli sedmý, šestý byl teda Hendriakovi, potom tam byl zmiňovaný Cairoli, osmý Febr, devátý Cervelin a desátý Sean Simpson. Voilà, je to tam, jak jsem předesílal, tak se taky děje. Dámy a pánové, my vyhráváme velkou cenu Lotyšska v Kegumsu. Celkovým počtem bodů 45, za náma ztrácí 2 body, nebo ztratil 2 body Jeffrey Herlings 43 bodů, potom už tam za nás ztratil 7 bodů na vítězství Arnaud Tonus ze Švýcarska 38 bodů, stejný počet bodů má i Clement Desailly, který tu druhou rozlišku měl horší, která rozhodla a top 5 zavřel Arminas Jasikonis s celkovým počtem bodů 33 pro tuhle tu velkou cenu. Tak a je to tady potvrzení prvního místa, dámy a pánové, a potvrzení červené tabulky i do dalšího závodu. 118 bodů pro nás celkových po odjetých třech velkých cenách, takže super paráda. Takže se stalo to, i to, v čem jsem nedoufal, to, že jsme udrželi červenou tabulku do dalšího závodu, což je super a což je tak trošku možná, že i velký překvapení pro mě i pro vás. Druhý je teda Jeffrey Herlings, který se tam posunul nahoru, celkem počtem bodů 107, 97 bodů má Tony Cairoli a 91 Arnaud Tonus a pátý tam je Gauthier Poulin 89 a tak dále, to už vidíte konec konců sami. Tak jo, dámy a pánové, tohle to byla velká cena Lotyšska, tohle to byl další díl, tohle to byla třetí velká cena v druhé sezóně ve třídě AMXGP. No a my jsme vyhráli velkou cenu a udrželi jsme černou tabulku, takže úplně to top, co jsme prostě mohli dát a to, v čem jsem já vůbec nedoufal. Takže dámy a pánové, díky za vaši pozornost, díky za vaši přízeň, no a my se uslyšíme v Afjonkaházaru v Turecku naslyšenou příště. Díky moc a moc okrosu zdar. Ahoj.